představíme mobilní řečnický systém Skytech řady SPJ. Součástí balení přívodní šňůra, ovládač k zabudovanému MP3 přehrávači a dva bezdrátové mikrofony. Vybrali jsme si 15-palcovou verzi, která disponuje 350W výkonem RMS. Podíváme se, co nám skrývá zadní panel. Tak, v horní části bedny si můžeme všimnout MP3 přehrávače, kde najdeme vstup na USB, vstup na SD kartu, ovládání MP3 přehrávače. K tomu samozřejmě můžeme použít i přiložený dálkový ovládání. Najdeme zde vstup na XLR-ko, na přídavný mikrofon, vstup na jack 6.3, dva potenciometry k samostatnému slyšování a stumování hlasitosti mikrofonu, pětipásmový ekvalizér, který si můžeme ukázat. Tak, dále si můžeme všimnout samostatného volume na MP3 a SD kartu, echo efekt na mikrofon a master volume. Ale tady máme samostatný dva kanály na bezdrátový mikrofon. Raz, dva, jedna, dva, tři, čtyři, jedna. Vidíme, tak funguje. Pojistka, vstup na externí zdroj, třeba z autobaterie, vypínač. Tento mobilní řečnický systém je vyroben z kvalitního ABS plastu na rozměry standardní bedny a je vybaven také knížkou na standardní reproduktorový stroj. Má madlo jak ze strany, tak ze zhora. Ukážeme si, jak se dá krásně pozit. Dá se položit klidně i na stranu, jako dá se použít jako odposlech. Se zvednout. Tak. Váha řečnického systému se pohybuje okolo 18,5 kg, takže standardní váha. Výdrž baterie tohoto řečnického systému se pohybuje okolo 6 až 8 hodin. Závisí to samozřejmě na tom, jak intenzivně se systém používá.